Teď jsme vlastně na místě činu. Vidíme výběh orangutanů, kde se 31. srpna udála velká událost a vlastně narodilo se zde mláďátko orangutana. Narodilo se samici Satu, která k nám přišla ze zoologické zahrady z Twycrossu a měli jsme ji tady oddělenou s naším samcem Elmarem. Vlastně za bílého dne se ve výběhu udál porod orangutana bornejského, což je velmi vzácná událost a de facto to mohli sledovat i návštěvníci, měli tu výjimečnou příležitost. Samice Satu si dala tento porod ke svým 12. narozeninám, protože 31. srpna 1999 se narodila. O mládě se vzorně stará, pochopitelně jsme nejdřív měli strach, protože jsme nevěděli, jak se bude k mláděti chovat, takže mláděti dává pít, stará se o něj. Teď byl trošku problém, protože málo přijímala krmení, to už se ale také ustálilo, takže v pohodě přijímá krmení a jak jsme viděli, umí krásně se o mládě starat a umí mu dát i dobrou noc, i nám všem. Asi jsme už moc vyrušovali.